Ahoj kamarádi, vítejte u mého dalšího videa. Jak vidíte, mám koupací pás a v tašce mám i rukávky a další jiné hračky do vody. Jedeme do akvaparku na Barrandov v Praze. No, teď čekáme, jo, na tátu, už je tady a hurá do auta, do sedačky. A jede se koupat s tátou a mámou. Ještě jsme se museli zastavit pro naftu do našeho auta, aby jsme mohli jet. V autě už jsem si prohlídla, s čím si budu hrát, tak jsem si vysypala tašku a teď jí musím zase nandat zpět všechny věci, hlavně můj pás, a můžeme vyrazit. No, po zakoupení vstupného si tady musíme sundat botičky. No a šup se převléct a do bazénu. Po opláchnutí mýdlem můžeme do bazénu. Také se chodíte rádi koupat? Já a moc ráda. No, tak zase příště u dalšího videa. Ahoj! A komu se video líbilo, nezapomeňte mi dát like a odebírejte můj kanál. Ahoj!